taky zapnu stroj. První přednáška se bude týkat modelování ve vědě. Modelování ve vědě má úplně jiný význam než v technice, teda většinou. To, co jsme si ukazovali minule, to modelování hustotního gradientu, to bylo vlastně typické modelování, jaký se dělá v technice. Slouží k tomu, aby jsme nemuseli pozorovat ten reálný systém, aby místo toho jsme pohodlnějíc mohli pozorovat ten chování toho modelu. Takže snažíme se udělat takový model, aby jsme mohli na základě toho něho predikovat chování nějaký reální soustavy a třeba nemuseli vrstvit ty hustotní gradienty, ale vyzkoušeli si to teda na tom modelu. Ve vědě modelování má jiný účel většinou. Ten hlavní účel je verifikovat nebo falzifikovat nějakou konkrétní hypotézu, podpořit anebo teda spíš spochybnit nějakou hypotézu. Prostě naše hypotézy, to jsou vlastně modely. Já tady budu občas mluvit o hypotéze, občas o modelu, ale v podstatě každá hypotéza je hypotéza o tom, že chování toho modelu, který jsme si udělali, se bude shodovat s chováním toho reálního světa. No a my jako vědci generujeme různé modely těch jevů, které kolem sebe vidíme, a snažíme se ty hypotézy, řeknu už předem, snažíme se je falzifikovat. Zjistit, že ten model je špatný a zavrhnout naší hypotézu o tom, že funguje ten jev na základě tady toho způsobu. A když zavrhneme ten model, tak vygenerujeme nějaký jiný, většinou trochu složitější, a ověřujeme ten platnost toho nového modelu. Zase sledujeme, koukneme se, jaký predikce plynou z toho, kdyby teda ten jev probíhal na základě tady toho modelu. No a koukáme se, jestli to se shoduje ze skutečností. Když jo, pokrčíme ramenama, to zatím moc nevíme, ale když ne, tak řekneme, aha, tak tahle hypotéza byla špatná a musím hledat nějakou jinou. Jakým způsobem ve vědě modelujeme? Těch prostředků máme obrovské množství. Třeba vývojový diagram, ukazovali jsme si včera. Matematický model, soustava rovnic. Taky jsme vlastně včera viděli, i když teda jsme viděli jako docela jednoduchý modely, kdy teda tam byla jedna rovnice. Ale prostě může to být i poměrně složitý model, může být popsaný celou dlouhou soustavou různých rovnic. Analogový model, no to jako třeba na řešení diferenciálních rovnic docela dobrý prostředek byly analogový počítače, kdy člověk měl k dispozici nějaký zdroj napětí, drátky, odpory a takové záležitosti a z toho si sestavil na stole, propojil to do systému, který modeloval, který se choval líp vlastně než ta soustava rovnic někdy. Prostě rozhodně to bylo rychlejší než numerický počítače, protože se to měnilo najednou v celém tom systému. Nemuselo se spočítat, co se stane, když se změní tahle ta výstupní veličina, jak to ovlivňuje tadyhletu a tadyhletu, tadyhletu. Prostě se to připojilo, pustil se tam do toho proud a na ampermetrech nebo voltmetrech se mu ukázaly hodnoty těch veličin. Ku podivu to bylo docela jako rychlý a myslím si, že i v některých případech, tam, kde je opravdu potřeba rychle něco spočítat, podhadnout nějaký parametry při řízení nějakých reálných procesů, tak si myslím, že se to pořád ještě používá, ty analogový modely. No ale modelem je i prostě ta z plexiskla udělaná kopie nebo z plastiku udělaná kopie nějakého auta
a v aerodynamickém tunelu se prostě zkoumá, jak to vypadá, když to jede tou a tou rychlostí, když se proti tomu pouští ten a ten, taková síla proudu vzduchu, tak co to bude dělat, jak je namáhaná, jaká část. A tak. To je taky model. Jo, to prostě model může být lecos a záleží na tom, co zrovna chceme studovat. Tak, když modelujeme, tak první taková otázka, co jako přijde do úvahy, je, co ještě máme modelovat, co ještě ten systém a co už je jeho okolí, co prostě do toho zahrneme a co už do toho nezahrneme, co už prostě jsou vnější vlivy. No, není úplně jednoduchý tohleto oddělit, většinou se musíme rozhodnout podle toho, v jakém oboru děláme a co teda je předmětem zájmu toho oboru. Jo? Totéž, to je to okolí versus systém. Totéž je problematický, do jaký hloubky máme modelovat ten systém. Jo, tu prostě, jako co máme považovat už za prvek toho systému, kde už nás nezajímá, co je vevnitř. Jako když charakterizujeme prvek, tak ho charakterizujeme na základě těch vstupů a výstupů. Jo, a jak je to vevnitř propojený, když přijde ta a ta kombinace signálů na vstupy, aby byla ta a ta kombinace signálů na výstupech, tak to už nás nezajímá. Jo, máme prvek a už je nám jedno, co je vevnitř. To záleží podle oboru. Prostě každý obor má svůj arzenál černých skříněk, prvků, který ví, jak se chovají, ale nevědí, už, nebo spíš nezajímají se o to, co je uvnitř. Bere je prostě jako černý skřínky. Takže když jsme psycholog, tak nás většinou nezajímá, jak fungují jednotlivý neurony. Prostě zajímá nás, jak funguje to chování. No někdy je dobře vědět, jak fungují i ty neurony, protože pakli víme, že nějaká skupina neuronů má na sobě ty a ty receptory, tak to chování může být ovlivněný jako třeba nějakýma emocema úplně někde jinde v jiné součásti mozku. Takže určitý psychologický jev se dá vysvětlit vlastně z vlastností těch neuronů. Takže není to stoprocentní, jako měli byste tu a tam je dobrý si uvědomit, že to, co berete jako černou skřínku, tak má nějaký vnitřek a může to ovlivnit chování toho systému, který chceme vysvětlit. Tak a teď jedna klíčová věc, co modelujeme, co můžeme modelovat. Můžeme modelovat hodinky třeba? Ano. Cože? No můžeme. No právě že ne. Protože když bych řekl, namodelujte mi hodinky, tak je otázka, co vlastně byste měl modelovat. Jo? Jedna možnost, že vás zajímá, jak je to udělané, že teda když máme nějaké analogové hodinky, takže že se tam hejbou ručičky takhle. Jo, a proč se hejbou s konstantní rychlostí víceméně? No. To je jedna věc. Ale zrovna tak jako hodinky, no tak co se s nimi stane, když je pustím z druhého patra z baráku? Jo, otočej, budou se točit, jakou rychlostí dopadnou dolů a takovéhle věci. Takže my nemodelujeme nějaký předmět. My modelujeme nějaký jev. Vždycky modelujeme jev. Nebo vlastnost. A vlastnost je jev. Prostě červená barva, tamhle kolegyně má červený svetr. Co znamená ta červená barva? No to je to, jak se bude chovat ten svetr, když na to bude dopadat polychromatický světlo. Co bude pohlcovat a co bude odrážet. Jo? Takže jev a vlastnost je jedno a to samý. V obojí můžu modelovat, nebo je to jedno a to samý, takže dá se modelovat to, proč tamhle mění barvy v dopadajícím světle něco nebo tak.
Že nemůžu modelovat dinky, ale můžu modelovat, tak se otáčí ty tak, prostě musím si uvědomit, který jev chci vlastně vysvětlit, který je chci namodelovat. Což je obrovská pomoc, jo? Protože velmi často, nebo to je vlastně ten jediný prostředek, který nám umožní oddělit ten, který nás navede na to, co je prostředí, co je okolí a co je ten vlastní systém. Prostě modelu do takové šířky a do takové hloubky, abych vysvětlil ten jev, který mě zajímá. Tak, co dalšího platí pro ty modely? No jedna věc, už jsme na to narazili včera, prostě je důležitým kritériem je vybrat je jednoduchost nebo složitost toho modelu. Když modelujeme nějaký jev, tak se snažíme vybrat ten model z těch alternativních, které je nejjednodušší. Ne proto, že bychom si mysleli, že příroda je tak hodná a vždycky to udělá tím nejjednodušším způsobem, aby jsme na to přišli. Ne, ten nejjednodušší model se dá nejsnáz vyvrátit. Jak jsem říkal, když máte dostatečně složitý model, tak na něm se dá, tak se může chovat skoro jakýmkoliv způsobem. Jo, těžko najdeme nějaký jev, který by tam jako nemohl nastat. Takže se to nedá otestovat, jo, platnost toho. Těžko najdeme rozpor proti skutečnosti. A právě o ten rozpor nám jde, jak jsem říkal, a nejdůležitější modely nejsou kvůli tomu, že bychom chtěli, aby fungovaly tak jako ta skutečnost. Ne, model je tady k tomu, aby jsme ukázali, že je špatný. Jo? Aby jsme ho vyvrátili, aby jsme řekli, takhle to není. Samozřejmě jako nakonec najdeme nějaký model, jehož chování se teda už shoduje s tím chováním toho systému, tak řekneme, no, mohlo by to být takhle. Nemáme žádný doklady, že to není takhle. Samozřejmě, když jako jsme ho zkoušeli, testovali jsme ho dostatečně dlouho, tak už mu věříme. Jako jo, samozřejmě, jako byli bychom rádi, jako kdyby jsme přišli na to, jak to opravdu je. Ale jsme tady od toho, aby jsme spíš se snažili vyvracet ty modely. Nic jiného k dispozici vlastně nemáme, protože když se bude chovat ten model stejně jako ten reálný systém, prima, ale těch modelů, který by se mohly chovat stejně jako ten reálný systém, je obrovské množství. Vůbec jsme na ně ani nepřišli, takže jako potvrdit to nemůžeme. Takže není cílem zjistit, jak to funguje, ale jak to nefunguje. Tak, jo. V té běžné praxi je tady hlenco. Tím se oklikou dostaneme k tomu, jak to asi je důležitý, funguje. A každý obor, ať jste biochemik, nebo neurolog, nebo já nevím, psycholog, tak každý ten obor má svůj arzenál černých skříněk, těch prvků, který má k dispozici k tomu, aby vysvětloval ty jevy, kterýma se ten obor zabývá. Takže si musíte uvědomit, co vlastně jste, v jakých časopisech budete publikovat. Podle toho se kouknout, jaký arzenál nástrojů máte k dispozici. Je to výborný, protože to umožňuje dělbu práce. Jo? Protože jsou obory různý úrovně a tím pádem se dá bádat najednou na všech úrovních. Jako my biologové nemusíme čekat, až chemici vyřeší celou chemii a zjistí, jaký jsou mechanismy jednotlivých těch typů reakcí. Chemici nemusí čekat, až fyzici přijdou na to, jak fungují atomy a jak fungují jednotlivé částice. No, dá se bádat najednou. A to, co je pro někoho systém, nad kterým bádá, jeho chování by měl vysvětlit, tak to je pro reprezentanty dalšího oboru nad tím prostě černá skřínka. Bere to, že prostě ví, jaký jsou vstupy těch systémů
a když je určitá kombinace signálů na těch vstupech, tak jaký jsou výstupy na těch prvcích toho systému. A co je vevnitř, o to se nezajímají. Ještě jedna věc k tomu, jak udělat model. Je tam jedno takové úskalí, jedno prostě hrozně těžká věc a myslím si, že to, jak tohleto člověk dokáže, tak to odlišuje jako dobrýho modeláře od špatného. Je potřeba rozlišit, co pro ten systém, který studujete, je zobecnitelný, obecný a co je zvláštní zrovna pro ten systém, který děláte. Třeba když se vysvětlovala, já si pamatuju, jak jsem vysvětloval jednomu osvícenému laborantovi na tom, ještě na parazitologii, když jsem přišel sem na fakultu před strašně moc lety, proč jsou včely eusociální. No, ukazoval jsem mu, že tím, že jsou haplodiploidní, že samečci se líhnou z neoplozených vajíček, tak příbuznost mezi dcerou, matkou a dcerou je 50%, jako u každého jiného organismu, ale mezi dvěma sestrama už je 75%. Jo, protože tatínek měl jenom jeden chromozom a obě museli zdědit chromozom od tatínka. No a ten laborant byl, co nějak z politických důvodů nedostal na vejšku, takže prostě celý život dělal technika, ale brali jsme ho v podstatě jako kolegu. A ten říkal, no to je úplná blbost, protože včely jsou ta královna se během toho svatebního letu páří s několika samečkama a tím pádem to není, že by jako ta příbuznost mezi sestrama byla těch 75%. Měl pravdu, ale tohle se týká včely medonosní. A spousta včel, předků té včely medonosní, pářila prostě jenom s jedným samečkem. No, když se udělá filogenetický strom, tak ten původní znak je, že se teda páří s tím jedným samečkem. A tohle to už je jenom něco zvláštního. To už si odnesla ta včela medonosná, to už zdědila tenhle ten typ chování od včel, u kterých ten systém toho páření byl jiný. Takže vypreparovat ten jev, zjistit, co je to obecný a co už do toho zahrnovat nemusíme. Když vysvětlujeme vznik eusociality, tak a přemýšlíme o včelách a okamžitě nás napadne včela medonosná, tak pozor, to je zvláštnost tadyhle toho druhu. Nebo celý skupiny druhů samozřejmě. Tak, co můžeme třeba modelovat? Příklady. No, třeba vznik oscilace v nějakém systému. Jak je možný, že se během pandemie objevují vlny a zase mizejí? Jo, a jak je možný, že jsou větší a větší? Jo. To je dosti podstatný jev tady, jak se ukázalo. A můžeme se snažit to namodelovat. Epidemiologické modely, zjistit, jakým způsobem, jak rychle vstoupá v populaci imunita, tím pádem, jak tam klesá možnost toho viru někoho dalšího nakazit. Zároveň, jak rychle padá imunita v populaci, jak dlouho ještě mají lidi protilátky. U covidu to bylo asi teda těch půl roku, takže když mají protilátky, tak se nemůžou ani nakazit. No. Problém je, že po půl roce automaticky protilátky padnou, takže musí nastoupit B buněčná imunita a musí B buňky, když po té nákaze, vytvořit nový protilátky,
A to trvá skoro týden, jo? Třeba 5 dní. Jo? A mezi tím už covid jako je hodně rychlej, takže ten už se tam rozmnoží a už ten člověk je nakažlivý. Takže tam nutně musí vzniknout oscilace, proto vznikaly jako ty vlny. To nebylo jenom tím, že se někde střídá podnebí a v závislosti na počasí a na těchto těch vlivech se to musí nějak nutně měnit, ale to, proč vznikaly ty vlny, bylo primárně tadyhle z toho, že prostě klesá imunita a zároveň v populaci pořád teda roste procento těch imunních, co zrovna mají i ty protilátky. Co dál můžeme? Vliv třeba intenzity rekombinace v určitým místě chromozomů na polymorfismus v tom daném místě. Takže se dá třeba zjistit, můžeme si spočítat, jak se budou, nebo můžeme pomocí toho zjistit, proč je mnohem větší polymorfismus na autozomech, než na pohlavních chromozomech a podobně. Ještě k těm prvkům systému, který používáme na modelování. Nemusí to být jenom fyzický, nějaký materiální entity. Těma prvkama systému můžou být i vlastně nehmotný entity, agrese, frustrace psychologicky. Jo, spousta věcí se dají vysvětlit, ten systém, blokový schéma si může namalovat a měl by i psycholog, když řeší nějaký složitý, když chce vysvětlit nějaký složitý chování. Jakým způsobem se, jeden způsob modelování je velice praktický a teď z posledních letech, ale spíš desítkách už let, se objevil ohromně mocný nástroj, který se dá využít v biologii, ale v celé řadě dalších oborů, a to je modelování pomocí strukturálních rovnic. To je technika vlastně ve statistice, kde si uděláme něco jako to blokový schéma a nakrmíme to empirickýma datama. Vymyslíme si, jak ovlivňuje jeden z těch prvků nějaký jiný prvek a jak, co ovlivňuje ten daný prvek, jaký další prvky v tom našem systému on ovlivňuje a jestli je ovlivňuje nahoru, dolů. Prostě uděláme si takovýhle systém a potom jednoduše zadáme soustavu těch rovnic, opravdu jednoduchou soustavu, jo, do statistického softwaru, který umí některou z metod tady toho strukturovaného modelování. Může to být třeba PAS analýza cestiček. A ono nám to otestuje, jestli ten model je v pořádku, jestli má podporu v těch statistických datech, co jsme tam dali. Jo, tím třeba můžeme zjistit, co je mediátor čeho. Třeba nedávno jsme dokončili studii, kdy nás zajímalo, jestli toxoplasma ovlivňuje úzkost a jakým způsobem ji ovlivňuje. No, ukázalo se, že primárně toxoplasmóza úzkost neovlivňuje. Jako je korelace mezi úzkostností těch lidí a tím, jestli jsou nakaženi. Ale není to tím, že by toxoplasma ovlivňovala úzkost. Ona ovlivňuje fyzické zdraví těch lidí. Z toho vyplývá stres a stres ovlivňuje hodně silně úzkost. Jo, takže to, co tím mediátorem, je to fyzické zdraví.
a sekundárně stres, a teprve stres ovlivňuje úzkost. To jsou věci, které, dokud jsme neměli tyhle nástroje, tak jako jsme o tom mohli jen tak spekulovat. Dneska to opravdu nakrmíme souborem dat z nějakého dotazníku a víme, jestli je to takhle nebo ne. Naproti tomu, když jsme to nakrmili datama psychologickýma z nějakých osobnostních dotazníků, tak se ukázalo, že toxoplasma ovlivňuje fyzický zdraví, to už jsme zjistili předtím, a zároveň ovlivňuje psychiku, ale není to tak, že by to šlo přes to fyzické zdraví. Prostě toxoplasma má ještě nějaké prostředky, kterýma ovlivňuje přímo psychiku toho člověka. Dneska víme, že třeba zvyšuje testosteron a zvyšuje hladinu dopamínu. Takže třeba ten vysoká hladina dopamínu znamená nízkou schopnost rozlišovat nový a starý podněty. Jo, že se neraduje z těch nových podnětů u člověka. Člověk je neofilní, má rád nový podněty, takže tím se lišíme třeba od krys. To máme společný s myšma. Když myši dáme nějakou novou hračku, tak jí věnuje mnohem víc času než tý starý hračce. U člověka je to totéž. U krysy naopak. Jo, takže dopamín. Takže toxoplasma velmi často ovlivňuje opačně chování myši a krysy. No, takže zpátky k té PAS analýze, ta nám ukázala, že něco jiného je ovlivnění úzkosti a něco jiného je třeba ovlivnění tendence vyhledávat nové podněty. Prostě ta toxoplasma ne úmyslně, ale za určitým konkrétním účelem ovlivňuje chování té myši. Prostě pro ní je dobrý, když nedokáže myš rozpoznávat nový a starý podněty, protože ji spíš uloví kočka a toxoplasma se dostane mezi hostitele do konečního hostitele. Tak. Co teda věda dělá? Jenom modeluje? No, ne tak úplně. Věda vlastně řeší tři typy otázek a všechny se dají uchopit z toho pohledu teorie systému. Ta první věc je popis nějakého jevu. Jo, snažíme se popsat nějaký nový jevy, který třeba někdo před náma ještě neviděl. A když se nám to povede a ten jev je něčem zajímavý, tak to prostě odpublikujeme, že jsme zjistili tu a tu vlastnost nějakého systému, třeba ekologického. Co to znamená ten popis jevu? No to vlastně popisujeme výstupy okrajových prvků toho systému. Jo, vracíme se zpátky k teorii systému, co jsme si říkali včera. Jo, popis jevu je popis výstupu okrajových prvků daného systému. Tak to je jedna kategorie otázek, co řešíme. Popis. Druhá, mechanismus toho jevu. Tady už nás zajímá ty vstupy a výstupy, jak je to propojený. No, a nezajímají nás jenom ty okrajové prvky toho systému, ty, které komunikují s okolím, ale i ty vnitřní, jak je to uspořádaný vevnitř. No, tam můžeme modelovat, vytvářet různé alternativní hypotézy, jak to uvnitř může být uspořádaný, jaký může být mechanismus toho jevu, který studujeme. No a třetí kategorie otázek je účel daného jevu. To je to, položíme otázku a správná odpověď je proto, aby. Proč se chová, proč toxoplasma ovlivňuje chování těch nakažených mezihostitelů. No proto, aby se dostala z toho mezihostitele do konečního hostitele. To samozřejmě není tak, že by ta toxoplasma byla tak chytrá a takhle si to naplánovala.
Jo. Ale je to kvůli tomu, že ty, kteří se takhle chovali, kteří tenhle ten mechanismus si vytvořili, třeba to, že si nesou gen pro syntézu dopamínu, což je unikátní pro prvoky a toxoplasma si ho skutečně v genomu nese, to se zjistilo před 20 lety. Poté, co jsme to my předpověděli na základě teda studia psychiky těch nakažených a nenakažených, nakažený lidi mají nižší psychickou vlastnost novelty seeking. Jako nesnažej na dovolenou, radši jezděj pořád na stejné místo a nemusej chodit o víkendu skákat z nějakých mostů a takovéhle věci. Prostě radši si čtou doma na zahradě a když jdou na procházku, tak choděj pokažit, tak střídají tři trasy a jako zkoušet něco dalšího, to moc ne. Takže to je takový typický chování pro těch lidí, který mají nízký novelty seeking. Takže tohle to jsme zjistili, že tak krásně funguje, že teda opravdu ty rozdíly jsou ať už na vojácích, nebo na studentech, nebo na dárcích krve, tak jsme prostě vždycky zjistili, že ty nakažený mají nižší novelty seeking. Tak jsme předpověděli, že budou mít vyšší hladinu dopamínu. Ona, toxoplasmóza, taky je asociovaná se schizofrenií. V normální populaci je pravděpodobnost, že u vás vypukne schizofrenie, tak je zhruba 1%. A je to ve všech zemích, je to docela podobný. Takže až budete mít pocit, že dokážete předpovídat budoucnost, nebo že telepaticky komunikujete se svým okolí, tak se tím neradujte. Neznamená to, že byste získali tuto superschopnost, ale s velkou pravděpodobností hraničící s jistotou, tak jste onemocněli nebo máte náběh na onemocnění schizofrenií nebo bipolární poruchou. Prostě tohle to je typický symptomy. Takže v takovém případě fofrem vyhledejte teda odborníka a dokud ještě o tom svém chování rozhodujete vy sami, nikoliv hlasy, který vám to nařídějí. 1%, jo, takže pravděpodobnost, že v rodině jako někdo onemocní schizofrenií docela velká. A pak, když jste nakažený toxoplasmózou, tak ta pravděpodobnost je skoro 3x větší. No a většina léků na schizofrenii snižuje hladinu dopamínu. Takže jeden z mechanismů, jak vzniká schizofrenie, je vysoká hladina dopamínu. A my jsme na základě těch našich dat předpověděli, že teda toxoplasma nějak zvyšuje dopamín a asi pět let na to skutečně Angličani našli, že přímo v genomu má geny pro dva enzymy, pro klíčové enzymy syntézy dopamínu a na histologický řezek se dá ukázat, že prostě kolem cyst toxoplasmy v mozku, tak je to tam nacpaný dopamínem. Tak, ale jak jsem k tady tomu, to jo, účel. Jo, takže kmeny, mutant toxoplasmy, který dokázal zvyšovat hladinu dopamínů, tak na tom byl líp, než ten, který ne. Tím prostě dostal se dřív z té nakažené myši do té kočky, která tu myš sežrala. A tím pádem se v populaci šířil na úkor té standardní varianty toxoplasmy, která tohle neuměla. Takže účel to není, že by si to vymyslela, že by za tímhle účelem ta toxoplasma byla tak chytrá. Říká si, tak jak to udělat, aby tu myš sežrala, tu myš, ve který sedím, sežrala kočka. Co kdybych teda zkusila tady? Ne, ta mutace vznikla náhodně, ale uchytila se proto, že toxoplasma
je součástí nějakého nadsystému, a to už prozrazuju toho další, prostě zjišťování účelu je vysvětlit nějaký jev z hlediska nadsystému, jehož je ten systém, co studujeme, součástí. Jo, takže proč toxoplasma zvyšuje hladinu dopamínu? Ne proto, že, ale proto, aby. Primárně proto, aby. Proč je divizna žlutá? No, protože to odráží ty... No, ty a ty vlnové dílky a ty a... Aby to třeba bylo opilovače. No, ale to už je něco jiného. Jednak jedno vysvětlení může být, protože má ty a ty barevné pigmenty. Jo? Ale víme, že kdyby jsme třeba pomocí gene targeting odstřelili gen pro ty a ty pigmenty, tak ta divizna by přestala být žlutá. Ale kdyby jsme ji vypustili do přírody a počkali pár generací, tak ona zase žlutá bude. Protože ty mutanti, který náhodně získají zpátky schopnost být žlutej, tak budou víc opilovaný, než ty, který tuhle schopnost nemají. Takže tímhle pokusem můžeme ověřit, že teda správná odpověď na to, proč je divizna žlutá, je proto, aby přilákala opilovače, nikoliv proto, že má ty a ty pigmenty. No, takže tři typy otázek. Jedna, popsat, jak ten jev vlastně probíhá, vysvětlit ho na úrovni těch výstupů a vstupů toho daného systému. Druhá, zjistit mechanismus toho jevu, to znamená vysvětlit chování toho systému na základě jeho vnitřní struktury, prvků, z kterých se skládá. A třetí, vysvětlit účel toho, vysvětlit ten jev z hlediska účelu. A to je z hlediska, z pohledu toho, jakýho nadsystému je ten studovaný systém součástí. Jo? U biologických jevů to není obvykle tak složitý. Nejjednodušší je to u člověka, že jo, ten jako účel, ten dost často se chová účelně, i když hodně často taky dost neúčelně, ale většinou dělá něco proto, aby něčeho dosáhl. Jo, ale ono to u všech biologických objektů se vysvětlit dá, protože všechny jsou součástí toho nadsystému biologické evoluce. Takže spousta těch vlastností se dá vysvětlit právě kvůli tomu, že je mají proto, aby uspěli v té biologické evoluci. Aby zanechali víc potomků než ty konkurenti, kteří tu danou vlastnost nemají. Ale ono ku podivu se to vyskytuje skoro u všech systémů. V různý míře, jo, to vysvětlení určitých jevů. Že teda nejsou vysvětlený ze spoda, ale jsou vysvětlený ze zhora, z vlastností toho nadsystému. Jako takový typický příklad, asi jste slyšeli, co je to antropický princip. Existuje malý antropický princip a velký antropický princip. Oba se snaží vysvětlit to, proč náš vesmír má takovou nepravděpodobnou kombinaci konstant, která vede k tomu, že můžou vzniknout stabilní molekuly a stabilní hvězdy a tak dále. Ty konstanty mohly být nejrůznější a jenom strašně malá oblast toho prostoru těch parametrů dává možnost, že vzniknou jako hvězdy, které tady budou dostatečně dlouho, jo, které jako budou stabilní. No a jak tohle vysvětlit, jak se to naladilo? No, velký antropický princip říká, že jsou udělaný tak proto, aby tady vznikly
hvězdy a nějaký bytosti rozumní. No, ale malej antropický princip říká, ne, to je, je to daný tak, že pakli je tady nějaká rozumná bytost, která se nad tím pozastaví a začne o tom přemýšlet, tak je naprosto nutný, že ty systém, že ty parametry musely být nastavený takhle. Ve všech vesmírech, které jsou, kde je někdo, kdo se nad tím podívuje, tak se zrovna ty parametry trefily do tadyhle toho nízkého, do téhle nepravděpodobné kombinace. Možná vznikly ne miliardy, ale miliardy miliard jiných vesmírů, kde nic takového není, ale můžeme si být jistí, že tam, kde je někdo, kdo se nad tím pozastavuje, tak se museli trefit zrovna do tadyhle té podivné kombinace. Nepravděpodobné kombinace. Další. Držme se při zemi. Když budete na zahradě kopat a najdete tam na jednom místě spoustu kulatých předmětů zhruba stejné velikosti, oblásky a kousky hlavičky od panenek a takovýhle věci, tak jako to je nějaký zajímavý jev, tak jak ho vysvětlit? No, že by to byla nějaká zvláštní odlučnost té horniny, no to by tam nebyly ty hlavičky od panenek. Takže můžete vygenerovat spoustu hypotéz, které to se snaží vysvětlit zevnitř, proč teda to, no, no ale jako ve skutečnosti ten, tím důvodem je třídění. To, že jako ty, ta vaše zahrada je součástí nějakého terénu a třeba tam tu dobu protýkala řeka, nebo je to ve svahu a když se tam cokoliv utrhne nebo objeví na povrchu toho svahu, tak se to dokutálí dolů a zrovna na té vaší zahradě se třeba ten kopec trošku lomí, takže tam se zastavějí předměty právě téhletý velikosti. No, takže zase, nevysvětlili jsme to z hlediska prvků toho systému, ale z hlediska prvků toho nadsystému, jehož je ten systém, co studujete, součástí. Ve vědě velice často se projevuje tahleta zvláštnost jakožto efekt síta, na který nesmíte nikdy zapomenout. Jo, když analyzujete svý data a chcete vysvětlit nějaký jevy. Třeba my jsme zjistili, že toxoplasma třeba ovlivňuje inteligenci, cytomegalovirus ovlivňuje inteligenci osob, který jsme nalovili někde na internetu a zároveň jsme zjistili, že u studentů snižuje inteligenci s časem. Či máme staršího studenta, tak ty, kteří jsou nakažený cytomegalovirem, tak ty jsou hloupější. Týkalo se to jenom určitých typů inteligence. Jo? U jiného typu inteligence naopak zase jí to zvyšovalo, ta doba nákazy cytomegalovirem. No ale přitom jako naši studenti ty nakažený a nenakažený byli v průměru stejně chytrý. Tak jsme si říkali, sakra, co to má znamenat, jak tohle vysvětlit. No mohl za to samozřejmě, nebo nejpravděpodobnější hypotéza, jak k tomu došlo, tak to je, že to bylo daný efektem síta. Prostě všichni naši studenti prošli přijímačkama na přírodovědeckou fakultu, tak ty hloupí se sem nedostali. Jo? Takže z těch nakažených se sem dostalo menší procento než z těch nenakažených, ale v průměru byli stejně chytrý. No, takže kdybychom to udělali před přijímačkama, kdybychom si vzali prostě uchazeče od studium, tak tam by byl rozdíl mezi nakaženýma a nenakaženýma v inteligenci, ale když si vezmeme až ty, co prošli tím sítem, tak už není. Jo, takže na to buďte velice opatrní, někdy vznikají úplně absurdní výsledky díky efektu síta. My jsme třeba zkoušeli efekt primingu. To znamená, dáme dotazník lidem
a jedné skupině před tím, než mají odpovídat na ty otázky, tak dáme nějaký konkrétní podnět, třeba je necháme vzpomínat na nějaký hezký okamžiky života. A druhým dáme vzpomínat na ošklivý okamžiky života. A pak se jich zeptáme, jak třeba na fyzický zdraví a na to. Takže tam budou nějaký rozdíly. Takže takovou jednu studii jsme udělali, a když jsme analyzovali, když teda ta studentka, co to dělala, tak udělala nějakou předběžnou analýzu těch dat, jestli teda nám to chodí, ten dotazník internetový a tak, tak se ukázalo, že teda přišla jako takhle, co to má znamenat, že nám to nějak nefunguje, že tam ty rozdíly jsou, ale týkají se i otázek, který byly před tím primingem. Že ty primingovaný a neprimingovaný se chovali jinak, odpovídali jinak i na ty otázky, které byly před tím. No co s tím? Co to je přece za blbost? A že priming by ovlivňoval minulost, to jako je docela divný, ne? No ukázalo se, že jako je to tím, že ty, kteří byli primovaný určitým způsobem, v určitým pořadí, tak se naštvali a opustili ten, jako určitý typ lidí opustil ten dotazník, takže nedokončil dotazník a my jsme měli jenom ty, kteří prošli tímhletím sítem. A ty byli jiný už dávno předtím, než teda byli primovaní. Některý opustili, některý ne. A před tímhle sítem se to poznalo na tom, jak odpovídají. Takže když jsme zahrnuli do té analýzy i ty, kteří nedokončili ten dotazník, tak najednou tenhle efekt zmizel. Jsme si oddechli, protože tohle by bylo jako opravdu těžko vysvětlitelné. Tak a poslední kapitolka tadyhle té kapitoly od modelování je to, že se týká redukcionismu ve vědě. Tahle přednáška začínala před XY lety. Byla to vlastně moje úplně první přednáška, co jsem začal přednášet tady na fakultě. Tak se jmenovala Úvod do praktického redukcionismu. Tehdy jako bylo jako velmi aktuální ovlivňovat vědu z redukcionismu. No, co to znamená redukcionismus? Ono to může znamenat lecos. Ono, a každý si to vyloží podle toho, jak zrovna chce, a proto se lidi moc nedohodnou o tom, jestli je věda redukcionistická nebo není, protože každý si pod tím může představit aspoň tři věci. První z nich je, jestli teda se dá redukovat ty biologické zákony, většinou se to týkalo biologii, ta diskuse, nebo když se to týkalo biologii, tak jestli se dají redukovat biologické zákonitosti na to, co známe z neživý přírody, anebo jestli v té biologii jsou ještě nějaký další, nějaká vitální síla nebo něco takového, co je charakteristicky jenom pro ty živý bytosti. No, tomu se říká vitalismus, že teda se předpokládá, že teda je tam něco takhle specifického. Já myslím, že ve filozofii už tadyhle to je dost pasé, ve vědě samozřejmě taky, že konsenzus dneska je, že se dá zredukovat, že se obejdem bez nějaký specifický vitální síly u živých bytostí. Druhá věc je, jestli se dá třeba druhý pojetí redukcionismu, je, jestli se dá redukovat biologie na chemii, chemie na fyziku, fyzika na, já teda nevím, ono by se to dalo ještě jemněji rozdělit. No tady už to není triviální otázka,
Co si myslíte, dá se biologie redukovat na chemii? Dají se všechny ty biologické jevy vysvětlit chemickýma zákonitostma? Kdo si myslí, že jo, zvedněte ruku. Pořádně zvedněte ruku. No, a kdo si myslí, že ne? Bo trošičku víc, že ne? No, máte pravdu, ale možná, že z jiných důvodů, než si myslíte. Existují takzvané emergentní vlastnosti, taky ten, jak se jmenoval, takový Francouz, Monod. Proto zavedl termín gratuity. Jako to, že na té jedné úrovni se objevějí zákonitosti, které jsou vlastně náhodné z hlediska těch zákonů té nižší úrovně. Třeba v biologii vzniknul genetický kód, no, který z hlediska fyziky a chemie je náhodný. On mohl vzniknout jinak. Fungoval by velmi podobně. To, že vzniknul zrovna v té podobě, jak ho známe, tak to je z hlediska chemie náhoda. Ne úplná náhoda, jo? Ale některé aspekty toho genetického kódu jsou z hlediska chemie náhodný. A vyplývají z nich potom zákonitosti, nad kterýma jako chemik jako je bezmocný. Jo, to by ty nevyplývají z těch jeho chemických zákonů. Tohle vzniklo vlastně náhodou. Ono se to někdy projevuje i třeba jako chemik může předpovědět, že když přidám víc reaktantů, tak ta reakce bude probíhat větší rychlostí. No. No a ono to v biologii může být naopak. Proč? Protože jsou enzymy alosterické, mají tam alosterickou regulaci a když se na tu molekulu enzymu naváže víc molekul toho substrátu na jeho regulační místa, tak se změní konformace a on se vypne. Přestane nebo sníží rychlost určitý chemický reakce, kterou katalyzuje. To jsou zase jevy, které vlastně se nedají vysvětlit z chemie. Musíme zahrnout do našeho uvažování, že teda existuje biologická evoluce, která vytvořila a optimalizovala metabolismus. A někdy je výhodný, aby když je hodně substrátu, tak aby se zpomalila ta a ta reakce a mohl se tam nahromadit ještě víc a mohlo se nasyntetizovat enzym, který to využije nějakým efektivnějším způsobem, tu vysokou koncentraci toho substrátu, než ten, který je optimální, když je toho substrátu málo. Takže No. Takže ty nadsystémy mají jako nikdy emergenci nový No, zasahuje do toho vlastně i ten nadsystém a může úplně přepsat pravidla. Tak, ale je tam ještě třetí pojetí redukcionismu a to je to, co vyčítali třeba metodologové vědy nebo filozofové vědy, současné vědy, současné vědě a to je redukcionismus v tom pojetí, že když se vědec snaží vysvětlit nějaký jev, tak se snaží najít jeho mechanismus. Jo, že prostě na všechny otázky se dá odpovídat zevnitř, tím, že se najde mechanismus. No a to je to, co jsem vlastně vám říkal, že neplatí. Že ve skutečnosti spousta těch jevů je i v současné vědě vysvětlovaná ze zhora, z vlastností nadsystému toho systému. A tím pádem prostě je to neznalost těch filozofů, prostě V každé vědě s různou intenzitou a s různou frekvencí se kladou oba typy otázek.
proč, jakým mechanismem a za jakým účelem. V každé vědě se automaticky to nastaví tak nějak na optimální frekvenci, kdy se kladou jedny otázky a druhé otázky. Takže nezapomeňte na to, až budete řešit nějaký jev, tak si uvědomte, že teda vysvětlení toho jevu se nemusí najít tím, že tu myš napřed zhomogenizujeme a ocharakterizujeme všechny molekuly, které tam můžou hrát roli, ale že teda ten jev může vznikat z důvodu toho, že ta myš je součástí nějakého nadsystému, minimálně té evoluce. Ale třeba i nějakého jiného nadsystému, viz ty studenti, který jsou vytříděný při vstupu na přírodeckou fakultu. To je naším cílem, Nerozumím, ale já už to radši dokončím. Já se pak zeptám, zkuste si to promyslet. Takže závěr téhle přednášky. Účelem modelování ve vědě je vyvracet hypotézy o tom, který model je ten správný, který vysvětluje ten jev. Každá věda má svůj arzenál černých skříněk, co je pro jednu vědu, pro jeden obor černá skřínka, je pro druhou předmět výzkumu. Kromě vysvětlování jevu z vlastností toho systému, z podsystému, z jeho prvků, vysvětlují vědy s různou frekvencí jevy z vlastností nadsystému. No a je dobré nejdřív poohlédnout po tom vysvětlením ze zhora z vlastností toho nadsystému, třeba z existence nějakého efektu síta, než se vrhnout na homogenizaci těch myší a rozpitvávání a měření potenciálů v mozku a já nevím co. Ono ku podivu je to jednodušší a časově méně náročný. Takže kdyby ten jev měl vysvětlení zhora, tak na něj přijdeme dřív. Jenom nás to musí napadnout, začít uvažovat i z tadyhle toho širšího hlediska nad tím jevem. Tak, to je konec. Prosím vás, vypněte nahrávání. Má někdo nějakou otázku?